Jak se bránit manipulaci a citovému vybírání? To byl název přednášky, která probíhala dnes v kavárnice seniorů. Co jste dneska řešili? Co jste všechno řešili se seniory? Tak dobrý den, my se nacházíme teda dneska v kavárničce pro seniory, kde vlastně seniori se zde setkávají každé pondělí. A dneska právě tady probíhala přednáška ohledně manipulace a citového vybírání, který je vlastně seniori jsou největší, nejohroženější vlastně skupinou, kterou se vlastně manipulace týká. Manipulace vlastně se seniorů týká jak v osobním, tak v veřejném sektoru, kdy převážně může manipulace být v internetovém prostoru, v médiích. A seniori dneska právě tady byli upozorněni na to, jakým způsobem se mají bránit té manipulaci, co mají pro to dělat. A zároveň vlastně, kdyby se s manipulací setkali, jak v tom rodinném prostoru, v tom veřejném prostoru, tak na koho se mají obrátit a co mají vlastně dělat pro to, aby se cítili lépe. Byli seniori a seniorky zvídaví, měli také nějaké otázky nebo jim poslouchali? Určitě seniori byli zvídaví, celou dobu tady poslouchali. Bylo vidět, že někteří i dost přemýšlejí o tom, o manipulaci a o tom citovém vydírání právě v nějakém osobním svém prostoru. A zároveň se tady vlastně zkoušeli takové krátké didaktické hry, které vlastně měly upoutat jejich paměť a pozornost. Vypadá to, že ty hry upoutaly, protože je tady plno. Čekali jste, že přijde tolik seniorů a seniorek? Je to obvyklé nebo výjimečné? Určitě to není neobvyklé, seniori sem chodí velice často v takovémto počtu a velice rádi. Akorát nás tedy překvapilo dnes to, že vlastně dorazil pouze jeden muž. A to je jindy jinak? Většinou to je okolo těch 5 mužů, dnes to byla výjimka. A co se tady chystá v nejbližší době další přednáška? Určitě zrovna příští týden vlastně tady chystáme přednášku od hasičského sboru, kdy vlastně by měla upozornit na to, jak se mají seniori chránit v tom domácím prostředí, to znamená, jaká bezpečnost, jakým způsobem by měli třeba vypnout spotřebiče a prostě snažit se o to, aby v tom domácím prostředí žili co nejlépe. Tak jo, díky moc. Děkuju. A máme u mikrofonu lektorku dnešní akce. Dobrý den. Dobrý den. Co seniory nejvíc zajímalo? Tak seniory zajímaly hlavně vlastně způsoby nebo formy manipulace, s kterými se mohou ve svém životě potkat. Ať už jsou to nějaké lživé informace, klamné informace, jako podvodné e-maily třeba, nebo nějaké nabídky telefonní, nebo samozřejmě takové to klasické přepisování majetku, citové vydírání. Když na mě, mami, nepřepíšeš dům, tak já tě nebudu navštěvovat a co s tebou bude, když tady zůstaneš sama. Nebo takové ty snahy o ovládnutí třeba nějaké skupiny. Pokud tady někteří ze seniorů nebyli, co byste jim doporučila, jak by se měli chovat, čeho by se měli vystříhat? Tak v prvé řadě by se měli uvědomit, že manipulování jsou. To znamená, prvním krokem je vždycky uvědomit si, co je manipulace a že v téhleté chvíli v podstatě manipulátor mě dostává někam, kde já nechci být a kde mi není dobře. To znamená uvědomit si v první řadě, jaký já mám vlastně potřeby, jaký mám pocity, co chci a jasně je vyjadřovat. Já chci, já potřebuju, mě vadí. Potom držet si svoje hranice, to znamená chránit si ty svoje hranice, chránit vlastně i hranice těch druhých, nebo respektovat hranice těch druhých, naučit se říkat ne, prostě neskočit na takové ty lichotky, které v podstatě jsou skrytou manipulací, nebo nějaké výčitky, kde se necítíme dobře, protože příklad, někdo na nás chce půjčit peníze, my mu peníze půjčit nechceme, ale v podstatě nás dostává do situace, že my se potom cítíme jako někdo, kdo nechce pomoci druhému člověku třeba v nouzi. Takže to je jako hodně těžká situace a je hodně nepříjemná, protože my nechceme být viděni jako někdo, kdo nechce pomoct nebo nechce někomu vyhovět. Ale zároveň za tou zdánlivě laskavostí může být ukrytá nějaká manipulativní technika, ať už je to lést výčitky, zastrašování nebo jakýkoliv jiný způsob manipulace. Seniori jsou v tomto zranitelnější?
Já si myslím, že jsou zranitelné všechny věkové skupiny, akorát, že seniori v podstatě jako vyrostli, nebo dnešní seniori vyrostli v době, kdy nebylo moc běžné jako bránit si svoje hranice a otevřeně říkat to, co chceme a co potřebujeme. Chodíte často za seniory s přednáškami, jaké všechny připravujete? Co nabídnete, nebo budete tady ještě někdy? Tak já mám poměrně široký portfolio všech vlastně témat, která školím nebo přednáším, ať už je to práce s emocemi, když nám přirůstají přes hlavu, nebo práce se stresem, mozkový jogging, trénování paměti, jak být fit i ve zdravém věku, jak na životní spokojenost, nebo jak pracovat s vnitřními sabotéry, to jsou takový ty osobnosti v nás, které nám dělají peklo v životě a podobně. Takže v Roudnici vás uvidíme tady v kavárničce seniorů. No já budu jedině ráda, protože je mi vyčítáno, že přednáším vlastně po celé republice, ale v Roudnici ne. Tak díky.